Říká, bohně! To znamená, že to a že ho tu třeba močí. Počíváme. No, povedal! Oj! Já mi Já budu zvětšánu. Já mě tady se soumí, vole, se soumí, ne, vole, on ví jak šánu a chlapa, vole. Neví jak šánu a chlapa, vole. Chceš taky? Na chlapa, jo, musí. Jaký problém? Jaký problém? Vyšetří, vole. Ne. Už mám jako, já ti povím, co to je eklo. Hele, jo, a tohle se balí bukly, to je hodně hrní, vole. To je, vole.